Jirka se nesměroval Šelice u Čechů, odjasnil na 2:15, ještě 2:1. Na základě požadavku zrakově postižených spoluobčanů bylo na terminálu hromadné dopravy a na Riegerově náměstí před hlavním nádražním instalovány hlasové majáčky, které nevidomému vlastně po zmáčknutí tlačítka na jeho ovladači oznámějí směr, linku a nástupiště, odkud daný spoj jede. Jsem velice rád, že Hradec Králové se zařazuje mezi moderní města. Není to jenom o technice a o vedení, ale obrovský dík patří i řidičům a řidičkám dopravního podniku, kteří s námi mají velké strpení a moc nám pomáhají. Informaci o tom, že autobus odjíždí z D2, jsme dostali z toho informačního, nového informačního systému, který jsme zkoušeli před chvílí. Takže tam jsme dostali informaci, že mi jede autobus číslo to a to v tolik a tolik hodin od nástupiště D2. Takže jsme správně u D2. Až přijde. Teď přijíždí. To, když nastoupím do autobusu nebo do trolejbusu, tak dalším tlačítkem zmačknu a řidiči na displeji se objeví nápis nevidomý ve vozidle, takže už si mě hlídají, tak jak jsem děkoval za jejich pomoc, tak vždycky hledají, zeptají se, kde vystupuje člověk, nebo nás mají nás, vidí o nás, takže můžou zastavit tam, kde mají, aby zastoupili před sloupem nebo někde podobně.